Tak, dobrý večer, odpoledne ještě jednou. Já jsem Pavel Houdek. Dobrý den, ahoj, a já jsem členka Jasmína. My vám teď s Pavlem řekneme něco málo o tom, kdo jsme, co děláme, jaké jsou naše aktivity, a nejdůležitější informace naší dnešní krátké prezentace bude o tom, jakým způsobem se můžete k nám připojit. A kdo k nám vůbec může přijít. Tak jo, prosím posunout. Jinak k té fotce předchozí ještě. To asi nemusíme. To je vlastně část naší party. Ještě tam nejsme všichni, ale zhruba takhle vypadá náš gang. Tak, pojďme na to. Pojďme se představit, kdo teda jsme. Jsme sportující vegani a veganky. Přidat se k nám může vlastně každý člověk, který má nějaký, dalo by se říct, pozitivní vztah ke sportu. Máme jedno jediné pravidlo pro to, abyste se k nám mohli přidat. A to je to, že musíte být veganka nebo vegan. Na naše akce, které pořádáme, tréninky, exibice, přednášky a podobně, může samozřejmě přijít úplně každý, protože nám jde o to, abychom propagovali veganství skrz sport a sportovní aktivity. Naopak, nebo ne naopak, ale dokonce to vítáme, podporujeme a jsme rádi, když chodí lidi, kteří jsou mimo naše kruhy na naše veřejné akce. Ale co se týká členství v organizaci jako takový u nás, tak je to podmíněný tím, že člověk je vegan nebo veganka. Máme i ve stanovách poměrně přesně stanovený, co to znamená, takže nevedeme diskuze o domácích vajíčkách, o medu a podobně. Máme to jasně daný. Co se týká našich cílů, ten hlavní a největší je jednoznačně propagace veganství skrz sport, skrz sportovní aktivity, skrz sportovní výkony. Snažíme se ukázat, že na veganské stravě jde sportovat na jakýkoliv úrovni, včetně vrcholový, bez jakýchkoliv problémů. Takový druhý náš cíl, který se nám vlastně daří taky naplňovat, je propagace rostlinní stravy a veganství obecně ve sportu, protože každý z nás, my jsme, tak jak to tady máme napsané, sdružení bez ohledu na výkonnost a sportovní disciplínu. To znamená, máme u nás lidi, kteří jdou jednou, dvakrát týdně na trénink nebo si zaběhat. Na druhém konci spektra máme u nás lidi, kteří jsou mistři Evropy, vícemistři Evropy, mezinárodní šampioni v Ledas Champs. Co se týká sportovní disciplín, tak opravdu obsahu máme ten rozsah široký. Největší oddíly, ty se tady budou potom za chvilku představovat, ale jsou asi bojové sporty. A je floorball, máme u nás hodně běžců, máme u nás lidi, kteří jezdí na vrcholový úrovni na skateu, máme u nás silový sportovce, máme u nás vícemistra Evropy v mrtvém tahu, máme u nás lidi, kteří jezdí na kole, máme u nás freestyle fotbalistu, máme u nás potápěče, freedivera, prostě cokoliv vás napadne. A pomocí toho, protože každý působíme ve jiném sportovním odvětví, tak i tam propagujeme veganství ve sportu. V tom smyslu, že rostlinná strava pomáhá sportovnímu výkonu a ne naopak. A docela se nám to daří, máme s tím dobré zkušenosti, samozřejmě, když začneme chodit někam do oddílu, tak to jsou nejdřív posměšky a tak dále, ale pomalu, když se daří, tak se lidi chodí ptát, nechávají se inspirovat a nebo rovnou přechází na světlou stranu síly, že jo, k veganství. A v neposlední řadě se snažíme propagovat sport a pohyb, zdravý životní styl ve veganské komunitě. Kromě toho teda, že se jmenujeme Vegan Sport Club, tak používáme občas hashtag Vegan Gang a když vám přepnu, tak vůbec netuším proč. Jo, proč nám začali říkat Vegan Gang. Ale pojďme dál. Naše aktivity. Hned po tom, co domluvím já a Pavel, tady uslyšíte lidi, kteří jsou součástí našeho týmu a jsou to jak jednotlivci, tak vedoucí různých oddílů. V současné době máme tyto sportovní oddíly, pravidelné tréninky silového trojboje, který vede Martin Mužný. To je takový obrovský vegan, který vyhrál vícemistr... Ne, nevyhrál, byl druhý. Byl druhý, vícemistr Evropy v mrtvém tahu. To je ta disciplína, kterou vidíte tady na fotce. Prostě zvedáte těžké věci ze země do a to je Martin. Martin je asi dvakrát těžší než ta činka. Na čince je tak 200 kilo. Tak... Další pravidelný trénink, který pořádáme, tak jsou bojové sporty. Je to vlastně
jediný pravidelný trénink, na který můžete přijít, který vede vegan. Náš vegan. Ladislav Paragon. To asi úplně není pravda. Všechny tréninky vedou vegani. No to jo, ale bojový sporty, o těch se bavím já. Je to jediný oddíl bojových sportů v Evropě. Veganský. Další je v Mexiku a další možná na světě ani nejsou. Takže je to jeden ze dvou čistě veganských oddílů bojových sportů, který fungují pravidelně v Evropě. Ty oddíly probíhají... Oba dva budou představený tady lidma, který je mají potom na starosti. Takže oba dva ty. Pravidelný oddíly, pravidelný tréninky jsou zatím jen v Praze a v Děčíně. Pracujeme na tom, aby v každém městě, kde jsou aktivní lidi, probíhaly tyto tréninky, nebo výlety, nebo prostě jakékoliv aktivity, které vás napadnou. Pokud vy sami byste se chtěli angažovat a něco podobného uspořádat, přijďte za námi, buď hned po tom, co tady skončíme, anebo nám napište na náš Facebook nebo na náš e-mail a my vám poradíme, jak to rozjet. Dáme vám naše know-how a podpoříme vás. Tak jo, pojďme dál. Další sportovní oddíl tady máme florbal, bude tady představený. Asi největší náš sportovní oddíl, kterýho se zúčastní nejvíc lidí. Máme silovou a kondiční přípravu pravidelně, taky každý týden, a plavání s trenérem. Mimo to, co trošku vybočuje, ale je to vlastně taky pravidelná aktivita, jsou turistické výlety. Organizujeme celku pravidelně zhruba jednou měsíčně hromadný výlet. Naposledy to bylo třeba na Říp, nebo chodíme na vodopády, na různý zajímavý místa. Uděláme vždycky událost, pozveme lidi a jdeme se projít, většinou to je spojený s nějakým piknikem nebo se zastávkou někde v nějaký veganský, nebo někde, kde se prostě můžeme vegansky najíst, takže i sídlem. A pro nás to je vlastně takový úplně basic, základní sportovní aktivita, která je fakt prostě téměř pro každého turistika, chůze, nejpřirozenější pohyb. Tak. Takhle to třeba vypadá na našich trénincích. Tady jsou takový momentky z tréninku zrovna těch bojových sportů. Bude tady o nich ještě řeč. Mezi těmi lidmi můžete vidět lidi, co jsou na nějaké lepší úrovni, co už třeba zápasí, ale mnoho z těch lidí jsou lidi, co to dělají pouze prostě kondičně, třeba jednou týdně, dvakrát týdně a podobně, prostě jen pro radost. My hodně dbáme na to, abychom tímto způsobem na lidi působili, aby neměli pocit, že může přijít jenom, když už něco umí. Ne, přijďte prostě kdykoliv, kdy chcete, kdy máte chuť. Rádi vás uvidíme. Zároveň je možná dobrý říct, že jedna z věcí, kterou třeba já osobně si na Vegan Sport Clubu cením hodně, je pestrost. Jsou u nás lidi všech možných profesí, sociálních skupin, názorů, politických názorů. Je to úplně pestrá směska a vlastně jsme parta, kde vedle sebe sedí prostě vysoce postavený manažer v bance, vedle něj studentka, člověk, který se živí jako taxikář, na spoustu věcí máme rozdílný pohled, ať už co se týká třeba politiky a dalších věcí, ale to, co nás spojuje, je ta myšlenka veganství a chutí ji šířit. Opravdu jsou u nás lidi mladí, jsou u nás lidi středního věku, jsou u nás lidi starší. Na cokoliv, kohokoliv si vzpomenete, tak u nás asi najdete. I děti. Děti, ano, tamhle sedí naši nejmladší členové. Tváří si, že tady nejsou, dneska jsou nějaký. Tak, pojďme dál. Další naše aktivity. Díky veřejným tréninkům, které jsou zmíněny hned na začátku toho úvodu, se z nás stala taková velká parta, jako jsme dnes. Veřejný trénink, co to je? Veřejný trénink může víc, to už jsme říkali, vegan nebo veganka. Podle toho, čemu se daný člověk věnuje, tak jsme ty tréninky vždycky pořádali. Začínali jsme bojovýma sportama, potom jsme přešli k silovým tréninkům. A na cokoliv si vzpomenete, ty veřejné tréninky jsou jednorázový, jejich úkol je, aby se to lidi vyzkoušeli a začít třeba sportovat. Hodně populární bývají třeba crossfitové tréninky, ale měli jsme třeba i skateboarding, měli jsme výběhy, měli jsme obecně prostě silovku, strongman disciplíny jsme měli, prostě cokoliv, fakt na co si vzpomenete, tak jsme asi měli. Exhibice, to je docela jasný, co se na nich děje. Ukazujeme prostě, co děláme a tohle je jedna vlastně z exhibic. To můžete vidět partnerský pár, který spolu cvičí, je to Luboš a Terka a věnují se takzvané akrojóze.
Tohle je jeden z takových náročnějších cviků. Nutno podotknout, že Terka má nějakých 55 kilo a na ní vlastně stojí nebo je v takové pozici její partner Luboš, který je těžší asi o 20 kilo, takže tady vidíte prostě veganská strava, co dokáže, jak jsme prostě silní. A těch exhibic se u nás může zúčastnit každý, kdo chce, kdo se nebojí právě vystupovat a chce to trochu víc jako exhibicionista, ale můžete to dělat. Ne, není to o tom, že by ty exhibice mohly dělat jenom lidi, co něco jako umí a umí to dobře. My právě na těch exhibicích ukazujeme všechny lidi napříč prostě jejich úrovně zdatnosti, takže jsou tam třeba i úplně začátečníci a třeba jenom se učí jako tu danou techniku nebo podobně. Takže jestli chcete, jestli jste trošku exhibicionisti, tak si ozvěte a můžete s náma dělat exhibice. Kladem docela důraz na to, aby jsme se neobjevovali jenom na veganských akcích, i když to děláme taky, samozřejmě, když jsme někam pozvaní, tak rádi přijedeme, ale hodně se snažíme to, aby jsme měli přesah i jinam, to znamená, vystupujeme i na hudebních festivalech, loni jsme byli na festivalu United Thailand, což je největší festival v Praze hudební, který je zadarmo, takže spousta lidí a tak dál. Teď nás třeba čeká živá knihovna v Ostravě. A to je vlastně taky čistě neveganská akce, ale pozvali nás tam, protože jim připadá zajímavý to, co děláme, že to je takový občanský aktivismus, tak třeba i tam budeme. Přednášky, to asi hovoří samo za sebe, snažíme se vzdělávat lidi spíš vegany, nebo kteří přecházejí na veganskou stravu, o tom, jak to dělat dobře, jak na sportovní stravě fungovat lépe a lépe sportovat. Jo, pořádáme, no takhle, skamarádili jsme se se statkem Život bez krutosti na statku, což je azylová farma, která tam má zvířata a my jsme se s něma skamarádili, takže vlastně teď se domlouvá, že tam pojedeme na brigádu. To bude někdy v dubnu nebo v květnu? Bude to určitě bude to teď někdy. Na našich Facebookích zase a tak dále. Jo. Bude to zase otevřená událost, aby se mohl přijat každý. Je pro nás důležitý se věnovat i těmto aktivitám, protože když už ty svaly děláme, tak je prostě použijeme nějak efektivně, což znamená, budeme stavět třeba boudičku pro prasátko a výběh, což je samozřejmě důležitý. Tak, takže kromě těch brigád, které nějaký už proběhly a nějaký se chystají v intenzivnější formě letos, máme vlastně běžecký tým postavený veganský, který se zúčastní asi prestižnějšího a nejznámějšího běžeckýho, to není maraton, to je štafetový závod, štafetový ultramaraton Vltavaran. Ten bude v květnu, takže držet nám palce minimálně. A asi největší akce, kterou pořádáme, je vlastně letní sportovní kemp, což je několikadenní soustředění sportovní, kde probíhají různé disciplíny od jógy přes bojové sporty po běh a tak dále. Máme tam dobrý trenéry a prostě je to takový vrchol pro nás sezóny, protože se prostě setkáme, zacvičíme spolu a tak dál. Jak to vzniklo? Chtěli jsme jet prostě na tábor, jenomže tady v České republice nejsou tábory pro vegany, no tak jsme si ho udělali. Takže vlastně už pravidelně, teď to bude určitě pravidelný, že budeme každý léto pořádat tábor pro vegany, kde budou tyhle sportovní aktivity. Tady je zase pár fotek z našich veřejných tréninků, takhle to může vypadat. Tak, všimněte si, jak mají všichni jako radost, jak jsou šťastní, že tam jsou. Tak a teď ta klíčová pasáž, jak se zapojit? Já? Buď jednorázově, že prostě jenom přijdete a chcete si zacvičit se super lidma, to znamená, že přijdete na naše tréninky nebo na naše akce, které pořádáme, to je samozřejmě super. Potom můžete přidat ruku k dílu, což je pro nás, pro vás, pro všechny ještě lepší. Pořád potřebujeme lidi, páč jsme vlastně docela velký uskupení, asi jedna z největších organizací na tomhle poli v Čechách. Je nás z těch aktivnějších lidí okolo 40-50 třeba. A pořád potřebujeme lidi, jako jsou grafici, jako jsou webaři, pomoc s webovými stránkama, lidi, kteří jsou schopní psát články, překládat. Trenéry, kameramany, novináře, novinářky, všechny. Lidi, kteří můžou stříhat videa a prostě tak nějak organizační talenty, správu sociálních sítí, v podstatě to, co taková organizace potřebuje ke svýmu chodu. Potom se samozřejmě můžete přímo přidat. O tom, jak to může vypadat, tady bude za chvilku mluvit Dominika. A
Možná jedna z nejdůležitějších věcí, organizujte se ve své lokalitě. Často za náma chodí lidi, že jsou odněkud, třeba z Děčína, a co mají dělat. Máme už teďka úspěšně rozjetou takovou regionální buňku právě v Děčíně, kde fungují tréninky, a jde to udělat úplně všude. Můžete začít třeba těma výletama, což je, na to nepotřebujete extra nějaký schopnosti, ani organizační, ani jiný, prostě uspořádáte výlet, půjdete společně na výlet, a tak často může vzniknout zárodek té komunity, která se bude organizovat u sebe, pomáhat šířit veganství. A nás budete mít vždycky k ruce. V momentu, kdy se k nám přidáte, tak budete mít naši podporu. My vám prostě poradíme, pomůžeme, budeme vám asistovat. Tak jo, já to přepnu. Tak, tohle je jedna momentka z kempu, aby bylo vidět, že kromě cvičení je s námi prostě i zábava. Schválně, kdo uhodne, co se tam děje. A neříkejte to vy, co jste tam byli, jo? No, dobře, tohle je taková hra zážitková a úkol toho jednoho družstva, který má, myslím, 6 lidí, je, aby se postavili na co nejméně končetin. Zatím 3 tady, myslím, že to dali i na 2. A nejsem si jistý. A tady kontakty na nás, webová stránka samozřejmě, na Facebooku, na Instagramu a všude jinde jsme jako Vegan Sport Club a používáme hashtag Vegan Sport Club jako originální a nečekané. Tak. A my půjdeme asi dál a dáme prostor těm dalším lidem, aby představili jednak ty oddíly, aby představili tu činnost. A úplně nejdřív vám dáme takovou hudebně... Pauzičku. Teda ne, takovou... Vložku. Kulturní, sportovně kulturní vložku. Ano, prostě dostanete vložku teď. To je Zbyňa, to je vložka. A... Zbyněk vám teď ukáže svoji disciplínu, s kterou exceluje, a to je freestyle fotbal. Je to tvoje, Zbyňo. Спасибо.
Takže čau lidi, já jsem Franky. Přišel jsem vám říct něco o florbalu, co jste slyšeli, že je jeden z našich sportů, co je jako velmi navštěvovaný, oblíbený. Co se nám daří, tak je my sice i s ostatními florbalovými týmy v Praze. Třeba na Bohemku chodíme hodně, nebo na Zličín, na různé kluby, kde se mícháme vlastně veganští sportovci s neveganskými a ukazujeme jim vlastně, že florbalisti veganové jsou vlastně, dá se říct, dobří sportovci, protože toho naběhají většinou víc než ostatní a dávají góly taky velmi slušně. A jsem tady dneska, abych vám něco předal, nebo spíš ukázal, jak to děláme v Praze, trošku pod mikroskopem a trošku vás jakoby inspiroval, protože Brno je taky univerzitní město, je tady spousta lidí, co hraje florbal. A myslím si, že to by bylo fajn to využít a bavit se a zároveň jakoby nějakým způsobem ukazovat lidem, o čem veganství může být, že to nemusí být jenom o jídle nebo o aktivismu v ulicích, ale i o tom, že se můžete sejít s lidmi, co neznáte, zahrát si něco a třeba si říct svůj pohled na svět. Tohle je vlastně fotka z haly VŠE v Třebešíně, kde jsme pořádali vlastně historicky první veganský florbal v loni, asi někdy v lednu nebo v únoru. Byl to vlastně takový hurá styl, kdy jsme se domluvili. Takový ti vegani, co to občas hráli, že si něco zkusíme, měli jsme tam i kámoše, vidíte, že ne každý i podle vzadu tam byl vegan, že jo? Tak jsme to nějakým způsobem pojali tak, že se otevřeme těm kamarádům kolem nás, aby něco s náma začali dělat. Jo, tady něco málo ze hry, tak to byl vlastně takový začátek, hala nebyla úplně nejlevnější, ale chtěli jsme nějakým způsobem to prostě nastartovat, což tady v Brně by asi šlo stejně udělat stejným způsobem, domluvit se s kámošema, s lidma, co studujou a začít to dělat spolu. Jo. No, potom se přišlo na takovou zajímavou věc, co tady napadlo vlastně hlavně holky, které vlastně našly venku skvělý plácek na florbal, ty se teďka objevují ve městech čím dál tím víc, jak se florbal stává oblíbeným sportem, jak asi víte, tak letos vlastně na podzim bude i mistrovství světa v Praze, což bude největší akce florbalová na planetě. Jo. Takže na těch venkovních plácích se dá i v létě hrát, jo. Není to nějak extra náročné na prostor nebo na místo, hlavně ten povrch, nějaká ta branka a hlavně ta zábava, že jo. Jo, tady máme Alex, to nevím, jestli znáte, to přednedávnem rozjela ty Alex Siri, to možná jste někde už o ní slyšeli, tak to je taky vášnivá hračka florbalu, možná dál. Jo, tady je trošku takový zápal boje a přeskočíme dál. Jo, jak vidíte, všichni to prostě užívají na maximum, to je to hlavní, jo, nejde o to ukazovat, že jsme nějací zabijáci nebo nejlepší hráči florbalu na planetě, ale že prostě vegani jsou prostě pohodoví lidi a to si myslím, že pro tu společnost je víc, než co můžeme kde jinde jakkoliv udělat. Jo, a tohle je dost podstatná součást našeho florbalu. Každé týdenní schůzky v různých veganských podnicích, kde si dáváme třeba pizzu, nebo teď hodně chodíme i do restaurace nový, kde jsou třeba hambáče a jiné věci. Snažíme se to fotit, dávat na Instagram zase se štegama Vegan Sport Clubu, aby lidi prostě věděli, že nemáme žádný limity, ať už ve sportu nebo v jídle a nějakým způsobem to veganství ukazujeme prostě dál. Jo, tady typický večer, kdy se dokonale bavíme, že jo, s kámošema. No a tady takovej krátkej timelapse. Jo, to je asi tak zhruba z fotek všechno. Ještě vás pro vás mám nachystaný video, co jsme sestříhali 2 týdny zpátky o tom vlastně, jakým způsobem hrajeme v té malé tělocvičně, kde i za malý peníze se dá v celku v pohodě zahrát v těch 10 lidech. To si myslím, že je asi takový ideální budgetový způsob, jak si zahrát a nedávat do toho 1000 měsíčně. Jo, a ještě taková perlička nakonec. Máme teďka novýho kluka, tady vpravo vlevo jsem já, co se k nám přidal asi 2 týdny zpátky.
neměl svůj tým, florbal má rád, jo, vyloženě přes Luboše, vlastně kámoše, co dělá se mnou florbal, se k nám dostal víceméně kamarádským způsobem, jsme ho začlenili do týmu a po dvou týdnech se mě zeptal, jestli si může koupit tričko Vegan Sport Club, že chce začít s veganstvím, takže taková ukázka toho, jak funguje aktivismus jako v praxi, když někomu netlačíte nic do hlavy a ukážete mu, že jste fajn lidi. Tak to je asi všechno. Dík. Já bych chtěl teda jenom k tomu předchozímu vystoupení, co jste viděli, tak to byl teda freestyle fotbal, já jsem Zbyňa a jsem vegan asi 6 let a chtěl bych vám teď dát výzvu, je tu někdo, kdo by si se mnou šel udělat kliky? Pavle, co? Připojíš se taky? Pojďte někdo z publika.
Nebojte, určitě jich uděláte víc než já. Tak pojďte. A protože já dělám ten freestyle fotbal, tak si uděláme jeden freestyle fotbalový trik, který právě zapojuje ty kliky a co jsou kliky s balónem za krkem. A nebojte se, naučím vás to. Tak se předkloní trošku vytrčit. Nechat záda rovné a hlavu na hodu. Jako kdybyste chtěli udělat letadlo. Můžete si klidně dát takhle ruce. Jo. A trošku níž. Tak. Si můžete zkoušet i vy. Zkuste se dovolit. Tak. A ten balon tam bude držet. Možná ani ne. A trošku níž. A hlavu na hodu. Tak. Je to těžké, že? Bude to ještě těžší, protože teď budeme tu malinko dolů. Hezký. No. A pojďte, zkuste do kliku. Pěkně. A do kliku. Pěkně. Takhle posunuju já. Já nezvedám vlády, já slyším takhle jinak. Co se týče freestylu, tak veřejné tréninky nemáme, ale kdyby kohokoliv, cokoliv zajímalo, tak za mnou může přijít, může se mě na nic zeptat. Je to takový hodně ojedinělý sport, dělá to asi 40-50 lidí v České republice a z toho jen dva jsou vegani a z toho jeden je tady vegan sportu. Já vás taky vítám a mám na starosti, to jsem byl já, mám na starosti bojový sporty v Praze, nebo oddíl bojových sportů v Praze. Řeknu vám, jak jsme začali, proč jsem je začal dělat, nebo proč jsem je začal víst, kam směřujem, něco o lidech, co u mě trénujou, jaký ty tréninky jsou, pro koho jsou a tak. Tak, pravidelné tréninky jsme začali loni v květnu a začali jsme proto, že, jak bych se vyžvěk správně, na internetu koluje spousta obrázků o silných veganech ze zahraničí, o spoustě sportovních úspěchů a tak dál, a tak dál, a tak dál. Ale tady v Čechách, krom pár zápasníků jakoby z vegan fighterů, nikdo se pořádně k tomu nehlásí, nebo nikdo takový, další takový tady není, nebo nebyl, nebo se nezdružoval. A já jsem chtěl, abych tady, když já sám jsem sportovec na hovno a ničeho moc asi nedosáhnu, tak jsem chtěl vytrénovat úspěšný sportovce, protože znalosti a know-how na to mám. Takže jsem založil bojovky. Začínali jsme v malý tělocvičně v Jonasu. Teďka v říjnu máme máme k dispozici obrovskou boxernu, krásně vybavenou. Tak, no, já prostě neumím mluvit, tak pardon. Pro koho ty tréninky jsou? Ty tréninky nejsou určený jakoby pro každého člověka. Nebo jako bojový sporty může začít dělat každý s jakýkoliv fyzickýma dispozicema, o tom se jakoby bavit nemusíme, ale musíte proto mít nějaký určitý mentální nastavení. Potřebujete nějakou odhodlanost, potřebujete mít chuť se učit, potřebujete spoustu píle, potřebujete umět držet pozornost, potřebujete na sobě chtít pracovat. Protože když ne, tak se vám stane nějaký zranění. Nejčastěji ve formě toho, že budete mít placatý nos a vydaný chrupavky později, jo? Nebo nějaký otřes mozku nebo tak. Proto je potřeba dávat pozor a proto svoje svěřence neustále tak pérou za techniku. Chodí ke mně různý lidi, úplně nejrůznější, od, já nevím, majitele restaurace, po tu paní tatérku, co tam je vedle v šedivých šatech, až po tamhle toho kluka v kostkovaný košili. A všichni vám můžou potvrdit, že jako trenér jsem prostě strašná svině. Ale
i když se na těch tréninkách pořád ksichtím na všechny, pořád na všechny řvu, tak každého toho člověka, co ke mně chodí, tak si neskutečně vážím za to, co jak chce trénovat. Do budoucna určitě bych chtěl vyprofilovat nějaký fighterský tým. Zatím mám dva takový adepty, co mají zájem o zápasení. První moje přítelkyně Markéta, to je ta paní Tatérka, ta bude zápasit v září na amatérské lize K1, tak uvidíte. Já si myslím, že tam hrozně rozštípe, protože má neskutečně tvrdý ruce. A to doslova, jo, na holku má prostě obrovský granáty. A nemyslím to jakoby v žádný formě jako antifeminismus, ale mluvím o fyzické konstituci, jo. Dobrý, takhle, jo. Další kluk, co bude zápasit, tak je Ondra Král, ten se angažuje taky ve spoustě aktivistických věcí a teď se ukazovat, že veganská strava je vhodná i pro sportovce. Tak, zároveň možná dodat, že to bude poprvé v historii jak České republiky, tak Evropy vůbec nebudou zastupovat zápasníci za veganské. Je to tady vlastně do teď nikdy nebylo, pokud někdo zápasil. Tak zápasil prostě za jiný kluby, za konvenční kluby, ač byl třeba sám vegan, tak tohle bude poprvé, kdy se budeme prezentovat jako, nebo kdy budou ty zápasníci a zápasnice chodit a zápasit opravdu za veganský klub, který to má i v názvu konec konců. Přesně tak, takhle jsem to chtěl. chtěl bych to i říct. Já jsem chodil na tréninky do spousty klubů, a říkal jsem si, tyhle, já chci propagovat veganskou stravu, ale nechci bouchat prostě za, já nevím, za Hanuman, nechci bouchat za Pentu, nechci bouchat za nikoho, chci bouchat prostě za veganský sportovní klub, tak ten klub musím vytvořit. Jo, když budu chtít sám zápasy, tak si musím vychovat nejdřív ty kvalitní sparingy, potřebujeme se to všechno naučit, je to běh na dlouhou tráť, ale myslím, že do budoucna prostě ukážeme ještě hezký věci. Jo, nějaký mistrovství republiky proběhnou, určitě jsem si tím jistý a kdo ví, jak to bude dál. Tak, já si myslím, že to je asi všechno takhle. Čau. Halo, halo. Super. Ahoj, já jsem Dominika, jsem veganka 6 let, členka sportklubu zhruba nějaký rok a něco. Prosím, Pavlíka. Jo. Tak jsem tady z Brna, jsem místní a věnuju se především OCR extrémním běhům a fitness, víceméně zvedání těžkých věcí, pokládání zpátky na zem a tak podobně. Takže vám tady nějakou exhibici ukazovat asi nemůžu, protože tady nemám těžké věci. A to je asi tak všechno. Dál, prosím. Takže extrémní běhy. Běhám je zhruba rok a půl. Především Spartan Race, Gladiator, Amazon, Urban Challenge. Víceméně, co se naskytne, to si zaběhnu. Neběhám to nějak profesionálně, vyloženě. Je to koníček, na který velice zas tak netrénuju, protože se věnuju spíš tomu fitness. A tady je to fitness. Takže můj momentální cíl je body fitness. Připravu se na mistrovství Moravy a Slezska v body fitness, což je, pokud vám to něco neříká, víceméně promenádování se na podiu v malých plavečkách s třpitkama a nahozená tmavou barvou. Ne. Jo, takže to znamená momentálně tak 6x týdně ve fitku, teď jedu dvoufázový trénink, přidávám kardio, jsem v dietě, takže teď jsem taková hubenučka smutná. A snad to bude lepší. A vlastně kromě toho bych se v off-season chtěla účastnit powerliftingských setkání. Měla trošku víc ten silový trojboj, ale jak říkám, teď v té přípravě to bohužel úplně tak nejde. Takové srovnání, předtím jsem byla hubený vegetarián. Teď jsem trošku víc svalnatější vegán. Jo, je tam rozdíl asi 10 kilo, takže já myslím, že to dokazuje to, že opravdu na veganské stravě jdou ty svaly nejen udržovat, ale taky vybudovat a někam se posunout. A to je všechno. Krátka. Děkuju. A všichni vás rádi určitě uvidíme. Brňáci, máte naši obrovskou podporu. Zkontaktujte náš tým, Facebook, Instagram, dáme se dokupy, uděláme tréninky, cokoliv. Díky. Thank you.
Halo, halo. Dobrý. Tak, zdravím vás všechny. Já se jmenuji Nikča, jsem vegankou 5 let a asi nejdůležitější informací bude, že jsem sportovec a že jsem z Brna. Takže nemám žádný tituly, žádný vysoký, větší ambice dělat nějaký powerlifting nebo tak, prostě ráda chodím do fitka. Fitness je takový můj životní styl, všude jezdím na kole, všude běhám, můžu jíst, kolik chci. Přibrala jsem za poslední rok asi 6-7 kilo svalu, jenom kvůli tomu, že jsem hodně papala. To je vlastně jedna z chyb, kterou jsem se dopustila, když jsem začínala před 5 lety. Začínala jsem tak, že jsem vlastně, začala jsem sportovat souběžně s tím, že jsem se stala vegankou, takže my journey začal vlastně tím, že jsem postupně nabírala svaly za těch 5 let a myslím si, že to je jako dostatečný důkaz toho, že se na veganské stravě dá nabrat svaly, že se dají nabrat svaly, pardon, neumím mluvit. A co jsem to ještě chtěla říct? No, tak k Vegan Sport Clubu jsem se dostala skrz Vegan Sport Club Camp minulý rok a jsem za to hrozně vděčná, protože vlastně za první 4 roky veganství a sportování jsem neměla žádný, nikde jsem nehledala žádný spolky, neměla jsem žádný veganský kamarády, nic, ale vlastně díky sportklubu, který jsem našla na Facebooku a shodou okolností zrovna pořádali ten veganský sportovní kemp před rokem, tak jsem vzala sebou svého přítele a seznámili jsme se a jsem za to fakt hrozně vděčná, protože teďka mám vlastně kamarády, se kterýma můžu probírat v podstatě společná téma, což je sportování a veganství. Protože pro mě moje nejvyšší forma aktivismu veganství je prostě makat sama na sobě, protože jsem se v minulosti dopustila hrozně moc chyb. Stejně tak jako Domča jsem začínala měla jsem tak 60 kilo na začátku, vypadala jsem docela hrozně, já mám 175 cm, takže jsem byla sama kosta kůže a nedělala jsem dobrou reklamu veganství. Za to se teda hodně peskuju, protože pro mě bylo hrozně těžké nějak propagovat to veganství, byť jsem se snažila, tak všichni mi říkali, že jsi hubená jenom kvůli tomu, prostě, že jsi veganka a nedělá to dobrotu. Tak jsem se rozhodla, že prostě začnu nabírat svaly, začala jsem víc jíst, měla jsem trošku minulost s anorexií do jisté míry, za to jsem ráda, že jsem se nějak z toho dostala. A tak chtěla bych, aby se prostě lidi inspirovali tímto příběhem, že nebát se prostě jíst hodně na té veganské stravě, protože vlastně o nic nejde. Nějaký lidé, hlavně o výsledky, abyste se cítili dobře. Já jsem se cítila sice dobře v tu dobu, protože jsem byla veganka, že jo? Ale ostatní to tak nevnímali, protože oni mě viděli jenom jako kosta kůži a to nemůže být, jako takhle se nemůže nikdo stravovat, protože vypadáš hrozně. No, tak jsem začala sportovat, dostala jsem se k Sport Club Campu, k sportklubu, vegan sportklubu a jsem tady z Brna a chci vás jenom poprosit, pojďme něco dát dohromady tady, abychom to mohli rozjet i v Brně, protože oni tady mluví furt jenom o těch svých oddílech, ale ty všechny jsou v Praze, my je potřebujeme tady, že jo? Tak. A v Děčíně samozřejmě, pardon. Ale to je taková, pardon. Ne, tak nevím ještě, co bych inteligentního vám tady řekla. Já jsem úplně improvizovala, ale doufám, že to stačilo. Tak, to bylo od nás, co jsme si připravili všechno. Možná zase tady v tradici můžeme dát prostor, pokud máte nějakou otázku, připomínku nebo cokoliv, na kohokoliv z nás nebo na cokoliv, co tady zaznělo nebo nezaznělo a mělo zaznít. Tak do toho dostanete mikrofon a někdo z nás vám pokusí odpovědět. Já jsem se teda chtěla zeptat, vy jste říkali, že jste 2 lidi z Brna a my bychom to chtěli zrealizovat, ale jak to teda zrealizujeme?
Tak jo. No, to bych možná doporučil po skončení si odchytnout tady ty dvě naše brněnské členky, které jsou tady. Jo, tady. A mají tady i svý druhý polovičky, tak to spousta lidí už se máte na čem domlouvat. Někdo něco dalšího? Ahojte, viete aj o nejakom takomto športovom klube na Slovensku? Poznáte nikoho? Ahoj, ne, ale snažíme se dostat i tam. Loni, když byl Vegan Fest, veganské hody v Bratislavě, tak jsme tam měli přednášku a takovýto podobný povídání. A v současné době tam máme nějaký svoje lidi. Máme tam vlastně olympionika jednoho, který jezdí, že se zúčastnil olympia? Ne. Jo, je v národním týmu cyklistiky, přesně tak. Takže tam je to teprve úplně v plinkách, ale jestli chceš, tak jak jsme už říkali, počkejte, až skončí tady ty dotazy a potom přijď a domluvíme se, co a jak. Tak, ještě někdo? Obecně, ať už jste odkudkoliv, pokud žijete v nějakým aspoň menším městě, tak není problém tam něco rozjet. Můžete fakt začít těma výletama, je to taková hodně low-level aktivita, zorganizujete výlet, jdete se projít, za chůze se toho spousta řekne a vyřeší a může to být takový dobrý odrazový můstek k tomu fungovat dál. Takhle podobně vznikal ten Děčín. Dneska už jsou zapojený, jezdí s náma na ty brigády a na různý akce a tak. A je jich tam hodně, protože jakmile začnete fungovat, tak to je takový efekt sněhový koule, prostě nabalují se lidi a když vás je víc, tak můžete dělat i jiné věci, vys třeba ty naše pomocní aktivity, brigády a tak dál. Ještě někdo něco? Jako v risku to pojede. Tak jo, my tady v každém případě všichni ještě nějakou chvíli budeme, takže se nás klidně odchyťte. A to je za nás, za Vegan Sport Club, úplně všechno. Vytáhněte mobilní telefony, naklikejte ty naše sociální sítě, Instagram, Facebook a zůstaňte s náma v kontaktu. Díky.